Takže, ahoj, já vás všichni zdravím, já jsem eGamer, dneska budu hrát Minecraft. Založím si nový svět, bude to Survival a budu se jmenovat YouTube SPLP by eGamer. A seed bude úplně stejný. eGamer, tak, done a create new world. Tak, jdeme na to. Začátečnické typy. Možná tady budou, možná ne. Uvidíme. Tak. Texture pack. Texture pack. Co mám? Hodně pěkný, co? Proč jsem se zrodil na stromě? To je znamení, jsem stromový muž. Nesmím nikdy slézt ze stromu. Pokud někdy z nějakého stromu slezu, tak jsem porušil své přesvědčení. Normál. Zvuk snížíme. A jdeme na to. Vypadá to, že to chce trochu sekat. To se mi nelíbí. Nelíbí se mi to ani trochu. Byl bych rád, kdyby se to nesekalo. Tak prosím, noči, dej, ať se ten Minecraft neseká. Díky noči. Takže uvidíme, jak to bude vypadat. Tohle video, takový pokus spíš, než něco, co by mělo vyjít. Uvidím. Možná to ani nevypustím na světlo světa. Snad to nikdo neuvidí. Co jsem to právě udělal? A jo. No, nemůžu mluvit a zároveň dělat něco. To přece nejde, že? Tak, co musím udělat? Musím si ještě vyrobit meč. A bude lov ovcí. Ovce, těšte se. A dál bude skání dřeva. A hledání uhlí. A proto na uhlí se vrhnu asi jako na první a to budu potřebovat nějaký kopec. Ještě by se mi hodilo taky ulovit nějakou krávu. Ano, ulovit krávu. Jak se to hrozně seká. To se mi nechce líbit. A to nějak přežiju. Nějaká paní kravička, která chce přijít o svůj ubohý život, nebo paní ovečka. Asi ne, co? Kdo by chtěl přijít o svůj život, že? Všichni si ho chcou schovat. Jo, jasně, může tady být poušť. Až na to, že v poušti nejsou zvířata, ale jinak v pohodě. Bych to chtěl jako nějak stihnout, než bude noc. A protože netuším, jestli to nějak stihnu, tak asi umřu. Bych to tak nejspíš viděl, umřu. Jo, asi. A prasata! Ano. A pak by se tohle video určitě nedostalo na světa, kdybych něm tragicky zahynul. Že to není hardcore, ale zahynout při prvním dni. Všechno ztratit, vrátit se na spawn. Nezní moc dobře, co? Možná bych se měl... Ježišmar, to je hnusný prase. Ty vole, pojď sem, ty špinavý prase se vyválelo už v blátě. Jsem prasovrach. Zabíječ prasat. Řezník, ano, mám si titul řezník. Tak blahopřejeme, pane eGamer, právě jste získal titul řezník. To by měl být achievement, řezník. Sakra, tohle prase mi nic nedalo. To byla nějaká socka nejspíš. Tak, teď chcípni. Ne, kam to zdrháš? Co to děláš? Jsi hlupák, nebo co? Umři. Jo, 2 masa. To bylo pořádně vypasený. Tak to mám rád. A další. Hodný prasátka, hodný. Takže 4 minuty. Není moc dlouho zatím. Tyjo, ale stejně prostě nestíhám to a umřu. Já nechci umřít. A něco je, co to? Jenom nějaká divno propast. Dobře. Ještě bylo Ježišmarja, kolik je to prasat, to ne. Ježišmarja, to je prasat. No, co nechám zatím být. I když tohle prasátko 4 zabiju, když už se tady tak hezky samo uvěznilo. Dál, co dál? Já chci najít, hele, sandstone. Ne, sandstone nechci najít. Chci najít ovce a kopce.
stromy tady vypadají strašně zvláštně. Jak já mám vůbec, aha, já nemám ani jedno surový dřevo, ale mám sazeničku. A to by měla být ta retardovaná sazenička těch retardovaných vysokých stromů. Retardované vysoké stromy. Ano, přesně tak. Dámy a pánové, jsem v retardovaném vysokém lese plném retardovaných vysokých stromů. Přesně tak. To je hrůze, jak se to seká. A to jsem se, jestli to bude sekat míň. Jak jsi bláhový. Ale doči, proč mi to děláš? Já, protože chci. To je moje pomsta. A za co? Jsem si koupil Minecraft. Jo. Ale vždyť to bys mi měl spíš poděkovat. Takže jsem ti poděkoval v tom e-mailu. A teď se tím s tím. Ale za co? Já nechtěl. Sakra. Dobře, tak konec. A jestli zase vrátíme do reality. Samozřejmě, že s Nočem jsem nikdy nemluvil. Ještě bych se s ním domluvil. To bych byl drsnej teda. Dobře, domluvit by se s ním dokázalo hodně lidí. Skála. To znamená, že tam bude někde do prdele. Uhlí. Mluvám se za prosté slovo, které jste poroběhlo. Mě mi velice líto, že to tu muselo být, ale mňam. Ještě jedno maso, mám ho zatím celkem dost. Navíc pak si ještě udělám polívku a já chci uhlí. Uhlí! Jo, další část splněná, já nechci umřít. A to z jednoho prostého důvodu. Protože bych pak byl celkem v háji, protože bych se vrátil na spawn a bez uhlí, bez všeho. Že bych si mohl cestičku zpátky na spawn. Proč nehraju na multiplayer server, dal bych lomeno home, nastavil bych si na spawnu lomeno set home bych dal, pak lomeno home a bylo by to. Škoda. Lalala. Tralala, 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 lalala, tralala, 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 tralala. Já si hraju Minecraft a natáčím to. A můžeš se chovat normálně, prosím tě. Jsi úplně vypatlanej a nikdo to nechce vidět. Tak dobře. Tak a normálně. Teď to musí přestat sekat. Au, to sekání mě zabíjí. Tak pro dřevo. Crafting table, přivolávám tě. Ne. Chyba. Zpátky dolů. Zbytečně ztrátím čas a nebudu mít první noc postel, to je škoda. Ne, tentokrát přes ten okraj nechci celý přepadnout. Tady semka, ano, a teď semka, dobře já. Jsem prohráč, to jsem zase něco vychytal. Těch hlášek bych měl radši nechat. To se hrozně seká. Chudák krumpáš, ten s sebou jebe. Možná to na základní texturu bude líp. Základní textura mě nevadí, já mám základní texturu celkem rád. Takže, a dům bude tady. Už se mi nechce znovu šplhat nahoru. Dům. To je ta moje lenost, no. Tralala. Ne, už zase, ne. Už zase to zpívání si. Ne, nic takového nebude. Žádný zpívání si. Lovátko si udělám. Taky základní věc. Tak jak to mám proboha seřazený. Co mi jebe, to je hrozný. Nemůžu hrát už ani Minecraft, fakt. Ale já mám semínko. Jsem dobrý, co? To nemáte, co? Protože nechcete, co? Musíte chtít, semínka jsou hustý. Tak a tady bude vchod do mého domečku. A já tam slyším zombíky, na to jsem si vybral místo. Teda pokud jsem je slyšel, pokud nemám halucinace. Čemu bych se vůbec nedivil. Já mám halucinace celkem často. A podíváme se, jak jsme na tom s a kurňa. Pane Časy, nechcete počkat, než jako tady jako dokopu svou hele, uhlí.
Jsem vůbec nemusel těžit uhlí. Ono se mi tady samo objevilo v mé... Já jsem totiž, víte co, prorok. A víte co používají proroci? X-ray. Vy to nevidíte, ale já mám X-ray. To by asi bylo vidět, co? Já mám v hlavě ten X-ray. Sakra! Proč jsem vám to prozradil, že mám v hlavě X-ray? Ne, kvůli tomu jsem neříkal sakra. Kvůli tomu, že mi nemám dost dřeva. Potřebuji dřevo. Dřevo. Potřebuji dřevo, abych mohl fungovat. Jakože roboti v nejmenovaném počtu potřebují alkohol, aby mohli fungovat. Nebo že já nevím co, prostě některé bytosti potřebují něco, aby mohli fungovat. Tak v mém případě je to dřevo. Možná, že není, ale na to nikdo nikdy nepřijde. Hop. A dveře. Hustý. Mám dveře. Co teď? Teď vezmeme torče. A jednu sem a jednu vedle. Sem. Tak. Tohle bude asi konec tohoto dílu. Já jsem moc rád, že jste se na to dívali, pokud se někdo díval. Pokud se vám něco nelíbí, tak mi to napište. Pokud se vám něco líbí, tak mi to taky napište. Pokud mě nesnášíte, tak mi to taky napište. A budu rád, když to bude mít nějaký ohlas. A pro dnešek se s vámi nejspíš loučím. Takže čauky.